hokejová extraliga na Kladně. Dívám se na rozpis kladenských rytířů, jak budou hrát extraligu v následujících dnech. Teď v pátek je čeká domácí utkání s Vítkovicemi, v neděli jedou do Pardubic. Hned v úterý hrají doma na Kladně rytíři proti Hradci Králové, 27. v pátek jedou do Liberce a v neděli 29. září hrají rytíři na domácím ledě na Kladně proti Spartě. Takže je to velká šňůra a pak hned 1. října jedou do Plzně. Velká šňůra, velké nervy, velká fyzička a jedním z těch, kdo by měl dávat gól, je náš dnešní host a to je Ondra Havlíček. Ondro, vítám tě u nás. Dobrý. I když je odchovancem hokejového Kladna, odehrál za Kladno první extraligové utkání až letos, ve svých 22 letech si hrál. Po 6 letem působení v jiných týmech si odbyl v dresu rytířů svoji premiéru v pátek proti Slavii a hned v neděli si se zapsal mezi střelce. Díky nájezdu si Kladno odvezlo ze Zlína 2 body za výhru 4-3, takže 2 nájezdy to byly. Takže se zdá, že ty jsi mužem pevných nervů. V tom Zlíně nejprve si odvrátil na poslední chvilku porážku v nájezdech a pak si rozhodující proměnil. Jak jsi tyhle ty klíčové okamžiky viděl ty? Tam, když trenéři řekli, že pro nájezd, tak jsem byl trošičku nervózní, ale jak jsem se rozjel, tak to ze mě spadlo a golman mi to docela ulehčil, ten první nájezd. On ti uhnul. On ten druhý, no neuhnul, ale dost si pověl, takže tam se nabízela klíčka, kterou jsem udělal do backendu. Po první to vyšlo a po druhý teda jsem udělal znovu klíčku do backendu. Vyšlo to znova. Klub zažádal vedení soutěže o dodatečné posouzení zákroku zlínského útočníka Okála na Michala Dragouna a Miloslava Hořavu. Jak jsi viděl tyhle ty zákroky ty, jestli jsi je viděl? Tak já musím říct, že na toho Dragiho, na Michala Dragouna jsem ten zákrok neviděl, takže tam to posoudit nemůžu, ale na Miloše jsem to viděl a viděl jsem to z několika úhlů a myslím si, že o brutální faul jako nešlo, ale myslím si, že hráč by do oblasti hlavy vůbec dostat neměl, takže si myslím, že by trest asi nějaký měl přijít. V létě si byl mezi mnoha zkoušenými hráči a i když si v přípravných zápasech faroušky zaujal, dlouho si neměl jistotu, jestli se do kádru kladenských rytířů prosadíš. Jak si období nejistoty prožíval a pokud by to nevyšlo, měl si plán B? Myslíš, že v tom hrál roli i tvůj věk, protože ten by mohl zapadat do letošní nařízení o povinném startu mladých hráčů. V létě, když jsem tady byl vlastně na té zkoušce, tak byl jsem nervózní, že jo, dával jsem do toho všecko jako každý zápas, ale prostě byla tam nervozita, že jo, jestli se udržím nebo ne. A jsem strašně rád, že jsem dostal tu šanci tady za Kladno hrát, protože vlastně jsem kladenský odchovanec a mám to tady rád a doufám, že budu odvádět dobrou práci, tak abych se týmu rozděčil. No, jestli to byla dobrá volba, že tě dali do týmu. Ne, tak jestli jsem měl plán B, tak určitě jsem měl plán B, že bych šel někam do první ligy, což jsem měl dohodnutý předběžně do Ústí nad Labem, kde by pan Šindel říkal, že by mě vzal, ale moje priorita bylo hrát extraligu a na to jsem se soustředil a zaplať pánbu to vyšlo. Pustíme si písničku a dáme si druhou polovinu otázek, které se nám tady naschromáždily. Relax Radio, jsme všude s tebou. Hokejová extraliga na Kladně. Ondra Havlíček, mládežník Kladna, 22letý borec, nastupující letos do extraligy za rytíře, si hraje tady ve studiu s pukem. Ten puk je tady, z umělé hmoty trošku a je v něm žvíkací tabák. Na co ho, proč žvíkáte tabák? Hokejisti ho mají na střídačce? No, proti nervozitě. Trošičku proti nervozitě. Ondra Havlíček u nás právě teď ve studiu, zítra ho uvidíte na kladenském zimním stadionu. Jak bylo zmíněno, odešel si z Kladna před 6 lety. Jak se odvíjela tvoje anabáze ta cesta a jak došlo k návratu do kladenské kabiny? Tak já když jsem odcházel, tak to bylo takový trošičku ode mě sobecký, protože nedohodl jsem se tady za prvý na smlouvě a v Ústí mi bylo přislíbený to, že budu hrát za Ačko, což se taky potvrdilo. Byla to první liga, ale začal jsem jí hrát v 17, takže pro mě to bylo velký plus a tohle to byl asi jeden z těch největších důvodů. Spíš mě mrzí to, že jsem odešel spíš tak, jakoby, že jsem uteknul. To bylo ode mě špatný a s postupem času jsem si to jakoby uvědomoval, protože ke Kladnu jsem měl srdeční vztah, protože jsem tady od 12 let jsem tady byl na intru a už si jako po hokejové stránce se nemůžu stěžovat, že bych nikde nehrál nebo to vůbec. A teď tě přitáhnul kdo do Kladna? Bylo to přes agenta, který mi to domluvil, že jsem půjdu na zkoušku a dopadlo to. Na svůj věk si toho cestoval poměrně dost. Kde ti bylo nejlépe a hodláš se usadit? Všude jsem zažil něco dobrýho, že jo, něco špatného. Když jsem byl v Ústí, tak jsem byl dost často zraněný, což prostě na psychice hráči nepřidá, že jo. Ale líbilo se mi tak hlavně v Plzni, že jo, protože pod Mariánem Jelínkem jsem toho nahrál docela dost tu první sezonu, co jsem tam byl. A skončili jsme třetí, takže to bylo mi
myslím si, že dobrá sezóna. Tu druhou sezónu jsem byl před sezónou na operaci s ramenem, takže jsem moc netrénoval. Tam mi to moc nevyšlo, taky jsem v lednu vlastně po tři čtvrtě sezóně odešel a šel jsem do Boleslavi. Odehrál si právě několik zápasů za Plzeň, který nakonec slavili mistrovský titul. Nemrzelo tě to, co tě na tom titulu mrzelo nejvíc? Samozřejmě, že to člověka zamrzí, že jo, když si může šáhnout na pohár, ale jako život je dál, že jo. Může to být poslední šance, nemusí, že jo, to je jasný, ale určitě mi to zamrzelo. Zakladnou si nastoupil do obou utkání, pokaždé si měl jiné spoluhráče v útoku. Po Dragounovi s Trejem to byly Eberle a Kuchler, které složení ti víc vyhovovalo? Já bych to nechtěl nějak hodnotit, všichni kluci něco do sebe mají, že jo. Záleží na to, jak si ten určitý zápas sednete spolu. Myslím si, že s obou se mi hrálo dobře. Proti té Slavii tam byla škoda, že jsme neproměnili šance, protože jsme z začátku jsme dost tlačili, měli jsme přesilovky, nic jsme nevyužili a myslím si, že to byl ten kámen úrazu. No. V pátek máte doma Vítkovice, budete si muset napravit domácí reputaci po porážce se Slaví, která hrála 13. na Kladně. Hned v neděli jedete do Pardubic. Co od těch dvou zápasů očekáváš? Všechny týmy podle mě v té extralize jsou strašně vyrovnaný. A myslím si, že Vítkovice i Pardubice mají skvělý kádr. Tam záleží jenom na nás, jak se na ty dva zápasy připravíme a určitě budeme chtít před našimi fanouškama dokázat, že na to máme a že je uděláme. Který z tabulky tým tě nejvíc lobí, jakože bys chtěl určitě, abyste vyhráli, a který je ti nejsympatičtější? Chtěl bych určitě porazit Plzeň, že jo, něco jsem tam odehrál a bylo by to pro mě příjemné je porazit. A je tady nějaká rivalita? Já vím, že Kladno Sparta je tak derby. Kladno Sparta, to bylo vždycky, že jo, tady. Když jsem tady hrál v dorostu, tak chodili jsme na hokej, tak to bylo vždycky hodně diváků přišlo, lidi přišli pozbuzovat a ten zápas měl šťávu. No. Kladno Sparta neděle 29. září, ale přijďte už zítra na Kladno fandit rytířům proti Vítkovicím. Děkujeme Ondro za návštěvu a držíme palce, ať to střílí, ať to tam padá. Díky moc. Relax Radio. Jsme všude s tebou.